Moje jméno je Poucha, já si dám další oddíl z Baltíka. Dneska se podíváme na režim painting nebo úpravy nebo režim úpravy bank předmětů a samozřejmě jejich vytváření. Tak, do tohohle z toho režimu menu, nebo jak tomu chcete říkat, se dostanete pomocí tady té ikony anebo potom tady pomocí této ikony, je to jedno, funguje to stejně. Tak, vyjde vám okno, to nemůžete schodit, můžete ho jenom dát velký malý nebo ho zařít. A v tomhle okně můžeme dělat spoustu věcí. Tady nám, když se dáme nápověda a tady ten obsah, tak nám vyjde místní nápověda. Normálně baltíková nápověda, vypadá nějak takhle. A můžeme se podívat, co tady všechno můžeme dělat. Je tady jedna funkce, která se jmenuje animátor. Animátor je věc, se kterou může automatickou animaci, tento nás je umožňuje stejš všech možných parametrů. Tady, samostatná kapitola. Jo, a že to dokáže dělat nějaký vlastní animovaný prvky. My tohle to dělat nebudeme, protože víte, že nejenom, že to nepatří k tomu grafickému editoru, že to má dokonce vlastní kapitolu, ale už je to moc advanced, tohle to pro základ potřebovat nebudeme. Tak, banku upravíme, nebo budeme upravovat pomocí tady toho jednoduchého panelu, plus tady toho upravit. V souboru potom můžeme importovat nějaké obrázky, takže actually to jsem si mohl stáhnout nějaký obrázek. Třeba toho. Ne mapy. Pogo, obrázky, tady třeba, hele, tohle je můj, uložit odkazy jako kuš, uložit obrázek, jako knihovny, obrázky, PNG, super, tak uložíme. A my můžeme načít tenhle nebo importovat. Tady je teda musíme importovat nějaký BPN nebo BMP nebo jak se tomu nedává, tady nic není tak. Počkej, knihovny. Obrázky. Ne. Všechny soubory. Vrátíme se, tady máme pogofa. Neplatný formát obrázku, OK. Tudíž nejdřív ten obrázek budeme muset editovat. Jak ho editovat? To bude velmi jednoduchý. Jednoduše si najdeme málo. Otevřeme si knihovny. Obrázky. Obrázek, který chceme. Dáme uložit jako BMP a do obrázků. Ano. Tak, to je sice ke ztrátě průhlednosti, ale to se nedá svítit. Tak, teď ho můžeme importovat konečně.
Si dáme jenom tady ten, super. Tak, vidíme, že jsme neimportovali moji hlavu. Tu si pomocí lupy můžeme přiblížit až 8krát. Vidíte, prostě kostičky. Tak. Potom tady pomocí štětce ji samozřejmě můžeme upravit, třeba tady můžeme udělat další štverec. Nebo potom tady druhý štětec, tady ty kliky háky, tak to je štětec, který můžeme zvětšovat. Takže víte, že teďka tady dělám takovýhle obrovský kola. Nebo potom... Já počkej, to neuvidíme. Nebo potom... Je to furt moc. Já si tady půjčím gumu, to si ukážem za chvilku až, ale pro účely vyčištění. Tady to, tak. Pak tady je paprsky tomu nadávají. Prostě jako na paprsku dělá to takovýhle paprsky. Samozřejmě ve větším použití to dělá v tomhle plechu. Potom přímku. Tady máme, to dělá přímku. Nebo čtverec prázdnej, který dělá prostě čtverec jenom obrys. A nebo tady potom máme čtverec, ne kolečko, čtverec, který udělá barevný obrys a všecko, co je v něm, se vyčistí. To samé je s kruhama, tady uděláme kruh, no a potom tady máme plný kruh, nebo prázdný kruh, který jenom vlastně vyčistí ten vnitřek, ale udělá to ten obrys. Tak. Tím bychom se přesunuli k další věci, což je spray. Spray, opět si můžeme navolit jeho velikost. Takže já si udělám třeba takovejhle. Můžeme zvolit barvu, anebo můžeme pravě kliknout a tím uděláme, tím nasajeme barvu. Vlastně funguje to jako pipeta. Samozřejmě můžeme nastavit opět jeho jemnost, takže od nejjemnějšího po opravdu, že kliknu a mám kruh. Jo, nebo ono to spíš funguje, když tě můžu hejbat, tak to bude fungovat. Tak, to samý je tady, akorát, že se čtvercem, takže zvolím jinou barvu. A ne, jsem nechtěl, já jsem chtěl zvolit třeba modrou. A menší jistotu, tak. Jo, vidíte, jenom takhle málo to dělá. Pak je tady kyblíček, to je asi jasný. Zase vyberu barvu a můžu zadělat takhle. Celou takhle plochu krásně. Tak. Bouli. Potom je tady taková kouzelná čtvercová guma. Kruhová nebo kulatá není, nevím proč. Nebo spíš jsem asi nenašel. A funguje to na tom principu, že vyberete barvu a ono to smaže jenom tu barvu. Jo, takže vidíte, že ta červená a tady jak na nás kouká nějaká taková ta hnusná žlutá, tak nefunguje, ale když naberu, tak vidíte, že to smaže opět jenom ní. To samé, když naberu modrou, smažu jenom modrou. Jsem si smazal moji pravou část hlavy. Potom je tady samozřejmě obyčejná guma, to je asi jasný čtverec nebo kolečko opět.
No a v neposlední řadě tady máme nástroj na text. Takže třeba ahoj. Můžeme zvolit font. Já doporučuji neměnit, protože potom by se nám to taky nemuselo líbit, nebo by se nám to mohlo vymstít, že ten font bude potom barevný. Samozřejmě barvu můžete taky upravovat do té doby, dokavať to nepoložíte. Tak. To je všecko tady z těch nástrojů všeho druhu. Potom je tady samozřejmě možnost vybírat. Takže já vyberu třeba tohle, ten text. Jo, vidíte, teďka je ten text v popředí. Pak ho můžu hodit do pozadí, nebo jakože, jo, jako, actually ono to jenom vlastně smaže ty černý pixely, takže tak, buď to můžu takhle jako přepsat, což se mi právě povedlo. A nebo můžu jenom takhle, jenom dát ten text bez toho, abych kopíroval to černý, tak. Tak samozřejmě tady můžu ještě ten text převracet, nebo takhle převracet, nebo otočit na jednu stranu, nebo otočit na druhou stranu, nebo otočit vzhůru nohama. Pak tady v úpravě můžu kopírovat, nebo odstranit samozřejmě, nebo vyjmout. A můžu si to sem nakopírovat takhle třeba třikrát. A nebo to vyberu, mačknu delete a smažu. Nebo vyjmu Ctrl X. Fajn. Pak je tady další užitečná věc, to je tady ta síť. Síť funguje tak, že když klikneme na první políčko, automaticky se nám to zmenší a vidíme, jak je ta banka rozdělená. Tady nic nevidíme, tohle z toho si nevšimejte. Potom je tady druhá možnost. To je, opět se nám to rozdělí, ale když to přiblížíme, tak si můžete všimnout, že síť je tady furt. Plus můžeme takhle to zakliknout. Já myslím, že klidně, jo, takhle můžu. Nevadí. Nějak se tomu nelíbí, když tam mám k tomu ještě co zapnutý. Pak je tady ještě třetí věc, nebo třetí možnost, to je samozřejmě odstranit síť úplně. Tak, když to přiblížíme, ta síť tam sice furt bude, ale už to nebude tak hrozný jako předtím. A potom tady máme poslední vymoženost, to je tady ten krb, nebo prostě kolečko, nebo spíš čtvereček prázdnej zeď, tomu říkají, která nám ta zeď nám umožní vlastně kreslit, ale jenom do toho pole. Takže když já si vezmu třeba tady štětec, dostanu si ho na nějaký hrubší, tak vidíte, že nikdy vlastně nepřemaluju. Jo, a samozřejmě, když to pustím, tak mě to pustí kreslit dál, takže já můžu třeba tady po Wolfovi dodělat. Takhle zpátky stěnu. Jo. No a prostě můžu s tím dělat psí kusy. Pak samozřejmě soubor uložit jako, abyste uložili tuhle knihovnu. Jinak přijdete o všecken postup, co jste tady namalovali. Plus nepřepínat takhle ty knihovny, jinak také přijdete o ten postup.
OK, já myslím, že tohle by bylo pro tenhle tutoriál vše. Pokud se vám video líbilo, samozřejmě dejte like, odběr, komentujte, sdílejte tomu, komu si myslíte, že by takovýhle tutoriál nebo něco takového potřeboval. Já se s vámi loučím a těšte se dál další díly. Příští díl bude z druhého režimu a potom všechny ostatní díly už budou z třetího režimu, kdy už se pustíme do nějaký opravdu pořádný práce. Takže jo, to je ode mě vše, já se s vámi loučím, čau čau.